Ukážeme si, jak správně odladit zem. Nastavíme si hlasitost. Power level tak, aby jsme dobře slyšeli základní tón. Manuální zem a do multitónu. Drum balance dáme úplně do plusu a budeme hledat nejtišší místo ve vysokém tónu až do bodu, kde by nám to třeba mohlo přijít už do hlubokého. To záleží na mineralizaci půdě. Obecně nízko mineralizovaný půdy nám už skoro žádný železo nepřiznávají. Ten hluboký tón se ozve málo nebo vůbec. A je proto možná lepší začínat od kladné části. Vidíte, jak mi píská. A začneme pomalinku otáčet. Už jsme úplně nejtíž. Takhle by bylo asi dobře uvedený detektor. Tak, máme detektor nastavený, můžeme si lehce stáhnout trežel zpět. A jde se hledat. Nyní si projdeme polygon, máme detektor nastavený, diskriminaci železa, multitón, takže barvy se nám ozvou vysokým tónem, železa hlubokým. Máme tady koruny, stabilně zakopaný v hloubkách 20, 25, 30 a 35 cm. Pak se podíváme i na malé stříbro v 25 a dvouhalíře od 5 do 25 cm. Kdo k nám na polygon jezdí, tak ty cíle zná. Zakopávali se tady společně při jedné akci, takže se na to podíváme. Koruna v 25. Zdoba koruna ve 20, tohle je 25. Ve 30. Ve 35 už trošku zasekává, ale jde furt do barvy. Možná byste to odkoupili. Podíváme se na malý stříbro. Je to čtyřrázek. A jedený v 25 cm. Mincička to je asi jako nehet od malíčku. A je to teda neuvěřitelný, že ten detektor takhle vidí. Tady máme dvouhalíře. Jsou někde tady od 5 cm. 10. 15. 20. A tady někde 25. Je taková ukázka cílů, který tady máme zakopaný.